Exposition Elite A jezdců nad 13 let a do 62 kg váhy získala děčínská Andrea Toušková, které nedělá žádný problém vládnout přesile chlapců. Bojovala především s obhájcem titulu Radimem Rosickým a Jakubem Kornfejlem, který jako náš mistr Evropy juniorů B letos také přešel o třídu výš. Kornfejl šel v obou jízdách nekompromisně do vedení. O prvenství ho však v první jízdě připravila porucha jeho stroje Poliny, ve druhé pak smyk nedlouho před cílem. V ostrém souboji plném vzájemného předjíždění byl pak úspěšnější Rosický před Touškovou a Chmelíkem. Dnešní závod byl náročný, protože jsem startoval z druhého místa a hodně se to střídalo, moc se předjíždělo a taky bylo moc kol.